Moji milí, poslechněme si nejprve úryvek z nedělního evangelia podle Lukáše. Na cestě do Jeruzaléma procházel Ježíš Samařskem a Galilejí. Když přicházel do jedné vesnice, šlo mu naproti 10 malomocných. Zůstali stát opodál a volali: Ježíši, mistře, smiluj se nad námi. Když je uviděl, řekl: jděte a ukažte se kněžím. A jak odcházeli, byli očištěni. Když jeden z nich spozoroval, že je uzdraven, vrátil se, mocným hlasem velebil Boha, padl mu k nohám, tváří až k zemi a děkoval mu. Byl to Samaritán. Ježíš na to řekl: nebylo jich očištěno 10? Kde je těch 9? Nikdo z nich se nenašel, aby se vrátil a vzdal Bohu chválu, než tento cizinec? Z dnešního evangelia zaznívá věta, která působí jako podnět pro detektivní pátrání. Kde je těch 9? Možná bychom tuto větu mohli vznést v našich kostelech a zborech. Kde je těch 9? Po chvíli rozpačitého mlčení by se někdo zvedl a řekl: ano, i já jsem jeden z nich. Pak by se zvedl druhý, třetí, i já bych se k ním připojil. A možná by nás nakonec bylo víc než těch 9 nás, kteří musíme přiznat, že jsme od Boha přijali mnoho dobrých darů, ale málo kdy jsme mu za ně poděkovali. Mezi boží dary nepatří totiž jen zázračná uzdravení, ale mnohé z toho, co každodenně nese, udržuje a obnovuje náš život. A co my mnohdy přijímáme jako samozřejmost, nebo jako náhodu, nebo jako naši vlastní zásluhu. Uvědomit si, že náš život sám je dar. A je to neustálý proud darů. A že za ty dary máme být vděční, děkovat za ně. To není jen otázka nějaké formální zdvořilosti. Je to projev zásadní životní filozofie a životní orientace. Je zatím zásadní rozdíl mezi monologickým a dialogickým přístupem k životu. Často vzpomínám na jednu mou už zemřelou kamarádku, která byla vychována jako ateistka, a mnohokrát jsme spolu debatovali o náboženství. Ale to, co ji nakonec přimělo k konverzi a žádosti o křest, to nebyly mé argumenty, ale jedna její osobní zkušenost. V noci poté, co se jí narodilo její první dítě, a když ten malý tvoreček ležel u jejího prsu, tak měla najednou hlubokou potřebu za ten dar nového života poděkovat. Ale komu? Panu primáři kliniky, manželovi, matce přírodě? A tak se najednou ten pocit vděčnosti rozklenul do jakési nesmírné tajemné dálky. A později řekla: ano, to byla vlastně moje první modlitba. Lidé archaických dob, v nichž byla také sepsána Bible, měli na rozdíl od nás to, co velký francouzský filozof Paul Ricoeur nazýval první naivita, totiž bezprostřední vztah k posvátné dimenzi skutečnosti. Ale z tohoto ráje jsme byli vyhnáni. Přírodní vědy, biologie, fyzika, psychologie nám ukázaly, že Bůh nestojí bezprostředně ani za fyzikálně chápaným vznikem světa, ani za děním v naší psychice. Pokud ho metafyzika raného novověku umisťovala do řetězce mechanických materiálních příčin světa, tak si toto pojetí Boha zasloužilo, aby ho dalšími generacemi přírodovědců a psychologů bylo popřeno. Boha je třeba hledat jinak a mnohem hlouběji než někde v materiálním zákulisí našeho světa. Jeho doménou je tajemství smyslu, nikoli příčin, po nich se ptají
přírodní vědy. K oněm materiálním příčinám opravdu nemá smysl se modlit, uctívat je, oslovovat je, děkovat jim. To by znamenalo dělat z nich bohy. A to je hřích modloslužby, idolatrie, pověra. A to je opak víry. Materiální příčiny jsou mocné, ale nejsou živým bohem. Jsou němé a hluché. Chápat skutečnost jako skládačku materiálních prvků znamená zůstat v monologickém vztahu ke skutečnosti. Víra v biblickém slova smyslu zahrnuje důvěru a naději, že nejzazší hlubina a tajemství jejího smyslu není hluchá a němá. Vyznáváme, že Bůh má osobní charakter, že je osoba. To neznamená, že si ho máme představovat primitivně jako zázračnou nadpřirozenou bytost, kde si za kulisami našeho světa jako velkého strýčka nad oblaky. Říkáme-li, že Bůh je osoba, říkáme tím, že není nějaké neosobní, hluché a němé onose. Nýbrž, že Bůh je oslovující a oslovitelný základ skutečnosti. Můžeme a máme ho, jak stále opakuje papež František, hledat ve všech věcech. Skrze zkušenost víry, vzpomeňme na velkého židovského myslitele Martina Bubra a jeho knihu Já a ty, přistává být pro nás skutečnost ve svém celku nějakým anonymním ono, nýbrž je ty pro naše já. A teprve ve vztahu k onomu živému ty, naše já, dostává skutečnou hodnotu, smysl a hloubku. Ano, má smysl za zázrak života a podivuhodný proud jeho darů, a to i všech těch všedních každodenních děkovat. Tím se události našeho života stávají něčím, co k nám smysluplně promlouvá a skrze co k nám promlouvá Bůh, s čím my navazujeme vztah. Chesterton kdysi na výrok jednoho svého současníka Oscara Wilda, že lidé si neváží nádhery západu slunce, protože za ní nemusí nic platit, odpověděl, že za krásy světa můžeme platit, například svým dobrým životem. Svým dobrým životem děkujeme za dar života a všechny ostatní boží dary. Dary jsou zdarma dané, nevyžadují a neočekávají odměnu. Avšak mohou nás inspirovat a obohacovat i tím, že nás vtahují do proudu darování. Děkujeme za život a jeho dary, děkujeme za víru, která proměňuje náš život ze smutného, sebestředného monologu ve smysluplný dialog, v dialogický, naslouchající a rozumějící vztah k Bohu, k našim bližním i k našemu životnímu prostředí. Amen. Moji milí, dovolte mi v této době pronikavých a převratných změn našeho světa nabídnout vám občas před společnou modlitbou krátký duchovní komentář k současným událostem. Ježíš uložil svým učedníkům poslání číst znamení doby. Je naším úkolem pozorně a rozvážně interpretovat Boží výzvy skryté v současných událostech. Netřeba se přitom bát ztráty popularity, voličských hlasů nebo sledovanosti. Nemusíme a nesmíme se řídit vůlí mocných ani míněním většiny, nýbrž jen Božím hlasem ve svatyni našeho svědomí. Zejména po událostech posledních týdnů, zločinné loupeže dalšího ukrajinského území ze strany ruského agresora, je všem, kdo mají oči k vidění, uši k slyšení, rozum nezastřený ideologiemi a iluzemi, že válečný zločinec Putin vede válku už nejen proti ukrajinskému národu, nýbrž proti celému civilizovanému světu. Dokonce nepokrytě hrozí, že je schopen rozpoutat nukleární válku. Výroky, jaké jsme slyšeli od Putina,
při obhajobě mobilizace a protiprávní loupeže dalšího ukrajinského území svět neslyšel od dob Hitlera a Goebbelse. Onu ryzí ukázku newspeaku jako ze slavného románu George Orwella. Pravdu nazývá lží, alež pravdou, agresora obětí a oběť agresorem, zločinný vpád na území cizího státu, obranou svého svrchovaného teritoria. Ano, jsme ve válce. Zatím u nás nemusíme obětovat životy a krev. Na Ukrajině se bojuje také za nás. Pokud bychom nedokázali společně s našimi spojenci zastavit ruskou agresi, bylo by to povzbuzením všech diktátorů a agresorů na celém světě. Obrana našeho světa však od nás vyžaduje mravní pevnost, uskrovnění, ukázněný životní styl a solidaritu. Komunistický režim vedl několik generací k občanské pasivitě, k očekávání, že se o nás vždycky postará stát. Nyní se více a zodpovědněji budeme muset starat sami o sebe, o své blízké i o lidi v nouzi. Ano, naše společnost bude chudší. Odmítněme však fňukání a ustrašenost. Hospodin přísně trestal ty, kteří na cestě pouští se nostalgicky ohlíželi za egyptskými hrncemi masa. Je konec společnosti předspané, spohodlnělé, rozmazlené a plýtvající. Trocha askeze jen přispěje k našemu morálnímu i fyzickému zdraví. Pokud většina lidí si osvojí skromnější životní styl, ušetříme i na to, abychom se mohli také postarat o tu část společnosti, která je opravdu chudá a které hrozí skutečná bída. Pokud přijmeme uskromnění, budeme moci dvojí solidaritu, nedílnou solidaritu s Ukrajinou a zároveň s těmi skutečně chudými mezi námi, to jsou dvě stejně důležité věci a nesmíme je klást proti sobě, budeme je moci realizovat. Současná opozice, zejména ANO a SPD, projevuje mravní hyenismus, když zneužívá tuto situaci pro své mocensko-stranické zájmy a slibuje veřejnosti něco, co ani nehodlá a nemůže splnit. Nenechme se zmanipulovat na protivládní demonstrace, kde demagogové viní současnou vládu z toho, co je důsledkem Putinovy války a také jejich nezodpovědného hospodaření nedávné minulosti. Jsem velmi vděčný otci arcibiskupovi Graumnerovi, že při svatováclavské pouti v době, kdy demagogové hřímali na Václavském náměstí proti vládě a proti naší podpoře Ukrajiny, řekl, že toto odmítání solidarity vnímá se smutkem a hanbou. Je velmi úlevné a povzbuzující slyšet od vlastního biskupa jasná a statečná slova a postoje, za něž se člověk může s dobrým svědomím postavit. Jsme ve válečné situaci a je třeba mobilizovat morální sílu společnosti. Budeme vystaveni zkoušce kázně, ale můžeme v ní obstát. Z Bible i z našich dějin víme, že jsou léta tučná a hubená. Přijdou nyní náročnější období, ale budeme-li disciplinovaní a solidární, nemusíme se bát. Pamatujeme na Ježíšova slova, proč se bojíte, což nemáte víru? Bratři a sestry, s vírou a důvěrou v Pána dějin prosme nejprve za spravedlivý mír na celém světě. Pane, smiluj se. Prosíme tě za krvácející Ukrajinu, za všechny, kdo brání svoji zem a svůj národ. Pane, smiluj se. Prosíme tě za ty, kteří mají moc, aby si uvědomili svou velkou odpovědnost za osudy národů. Pane, smiluj se. Prosíme tě za naši společnost, za náš národ, abychom v nadcházejících morálních zkouškách obstáli. Pane, smiluj se. A toto a vše
vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc i sláva na věky věků. Amen.